Rád bych vás jménem Jure pozval na Open Data Expo, což je příležitost seznámit se nejen s nejnovějšími nápady v oblasti využívání otevřených dat, obecně v oblasti digitalizace, práce s daty, ale je to i příležitost pobavit se o limitech, o věčném konfliktu mezi právem na informace a právem na soukromí nebo o otázkách digitálního vyloučení, které jsou aktuální zejména v souvislosti s pandemií, kterou teďka všichni bojujeme.